Hezký den. Dnes budeme mluvit opět o vztazích, intimitě a jak se jako žena vypořádat s tím, když jí partner říká, že ztrácí na přitažlivosti. Poslechněte si dnešní otázku. Drahá Deniso, slyšela jsem o vás už před několika lety, ale až před pár dny jsem objevila váš YouTube kanál a úplně vše hltám. Dovolte mi, abych popsala svou situaci, která mě velmi trápí. S přítelem jsme spolu 6 let. Prošli jsme si velmi těžkým obdobím, které trvalo asi 3 roky, kdy jsme nakonec oba upadli do deprese a z velké části byl příčinou náš partnerský vztah, přesněji řečeno komunikace. Z těch nejtemnějších hlubin už jsme se vyhrabali, komunikace se trošku lepší, hlavně tím, že se o partnerská témata opravdu zajímám já sama. V minulosti tomu bylo naopak a iniciátorem byl partner. Vyhráno ale nemáme. Téměř půl roku nebyl žádný sex a nemluvili jsme o tom. Je to téma, které mě děsí, pokud obsahuje problémy. Před pár dny o něm partner začal a sdělil mi, že čím je starší, tím více ho přitahují ženy s velkým poprsím, že signál pro vzrušení už potřebuje být větší. Podotýkám, že já mám prsa malá. Čím mě ranil nejvíce, bylo, když řekl, že v poslední době volí raději žádnou zkušenost než špatnou zkušenost. Padly i nějaké zmínky o budoucí možnosti milenky, ale to už jsem nebyla schopná poslouchat. Přes veškerou mou snahu ovládnout se mě později v noci dohnaly slzy jako hrachy, bolest, strach, pocit méněcennosti. Velice mě to zraňuje na osobní úrovni a umělá prsa si pro vztah dělat odmítám. Ještě nemáme ani děti. A mě bolí představa, že v partnerské ložnici jsem hodnotná převážně vizuálně, vzhledem k tomu, že ženské tělo se několikrát úplně transformuje kvůli porodům a hormonálním změnám. Vím, že tomu to nebudu schopná dostat. Nikdy neměl tento postoj a já si uvědomuji, že toto už jsou nejspíš jen mé starostlivé domněnky. Budu vám velmi vděčná za jakékoliv postřehy k této situaci. Vím, že i přítel je momentálně uzavřený v tomto tématu a co říká, mnohdy postrádá vhled lásky, ale přes svůj vlastní boj nevím, jak k tomu přistupovat. Děkuji moc za vše, co děláte. Já jsem vybrala tuhle otázku, protože jak vidíte, tak je velmi citlivá pro mnoho žen i pro mnoho mužů a chtěla bych trošku z jiného úhlu pohledu popsat dynamiku, ke které zde dochází. Partner říká, že už ho žena tolik nepřitahuje a že čím je starší, tím silnější potřebuje impuls, aby se nějakým způsobem eroticky oživil. S tím si myslím, že bude rezonovat spousta mužů a možná i řada žen. Jde o to, že v tom navyklém pohledu na sexualitu, řekněme, jakoby v tom konvenčním přístupu v sexu, jsme zvyklí hledat vzrušení a jak jste si možná i všimli ze svého života a ze svého vztahu, pokud je žijete dlouhodobě, tak ta křivka toho běžného vzrušení pro velkou část vztahů upadá v průběhu doby a mnoho párů to vede k myšlence, nebo aspoň jednoho z té dvojice, že bychom měli využít nějaké nové impulzy, silnější, a to můžou být silnější vizuální impulzy a různé experimenty se vzhledem, erotickým prádlem, kostýmy, nebo to můžou být silnější impulzy ve smyslu zkusíme něco dobrodružného, dáme si tajně sex v obchoďáku, nebo pozveme nějaké kamarády, půjdeme na swingers party a tak dále. Já to trošku zobecňuji, ale zkrátka snažíme si vymyslet něco, co tam přinese trošku víc napětí anebo silnější stimulaci. Což je pro mnoho lidí takový klasický způsob, jak se nabudit sexuálně. Co bych k tomu chtěla říct já, že je to ve výsledku poměrně vyčerpávající cesta, protože vždycky funguje jenom na chvíli. A i když zesílíte a doplníte nějaký intenzivnější impuls,
tak za další čas budete potřebovat ještě silnější impuls. Já tenhle přístup k sexualitě, který je rozšířený v tom našem běžném pohledu na sexualitu, já tomu říkám dynamická nebo jangová sexualita, která, aby mohla dlouhodobě fungovat v jednom vztahu, tak potřebuje i své vyvážení. A to je něco, čemu bychom mohli říkat jinová sexualita, a nebo také vědomé milování. Je to, musím říct, jeden z prvků, který má velmi transformační sílu, který zařazujeme do víkendových retreatů pro páry. A není to pouze toto milování, protože na tom kurzu se děje ještě mnoha dalších věcí, emoce, komunikace, ovšem takový jiný přístup k tělu, intimitě, sexualitě je velmi důležitý pro, já bych řekla tak 80% párů, protože, jak už jsem zmínila, v tom našem běžném pohledu na sexualitu tenhle přístup zatím ještě chybí. A když k sexu přistupujeme výkonově, to znamená, že chceme dosáhnout vzrušení, dosáhnout orgazmu vždy a všude, tak ono to vede přirozeně k takovému určitému vyčerpání, vyhoření. A my pak hledáme to vzrušení třeba někde jinde, s někým jiným, úporná a podobně. A to zase může přinášet hodně bolesti a vyčerpání do toho stávajícího vztahu. Takže to je jedna z věcí, kterou bych tady chtěla zmínit, že velmi často změna pohledu na sexualitu, respektive rozšíření pohledu na intimitu, bývá velmi silným klíčem k tomu, aby se znovu zrodila vaše sexualita. Abyste poznali sexualitu úplně jiným způsobem, než jste si vůbec mysleli, že je možné. A vůbec nepřeháním, když vám řeknu, že už jsem slyšela tolik lidí, co spolu žili třeba 20-30 let a po takhle dlouhé době, kdy už jejich intimní život vyhořel a zkusili vědomé milování, říkali, wow, jako my jsme vůbec nevěděli, že v sexu je něco takového možný, že se spolu můžeme takhle ještě cítit, že můžeme mít takovou živost v těle a takovou lásku k sobě. Opravdu vůbec nepřeháním. Takže to je něco, co určitě stojí za prozkoumání. Můžete si zagooglovat vědomé milování, kde najdete knihu od Diany Richardson, přeloženou do češtiny, která tento přístup popisuje. A abyste se nejen na toto, ale i další téma spojitá s partnerstvím mohli podívat do větší hloubky a v souvislostech, tak z celého srdce doporučuji naše kurzy Retreat pro páry, což je víkendový formát, který může opravdu vnést nový vítr do vašeho vztahu, i když si myslíte, že už dávno vyhořel. A to je moje doporučení ze srdce. A pro ty z vás, kdo víte, že jste si jenom chtěli poslechnout tohle video a zatím nic moc dalšího dělat nechcete, tak jenom vnáším tu myšlenku, že opravdu můžou být zdroje, které zcela změní váš přístup k intimnímu životu. Já se znovu ještě vrátím k dalším částem té otázky, a sice partner mi říká, že ho zrušují velký prsa a já mám malý prsa, že potřebuje silnější stimulaci, že si možná najde milenku, což samozřejmě každá žena cítí, že jsou nesmírně bolavá a zraňující slova, a i pisatelka zmiňovala, že to pak v noci oplakala. Moje doporučení k tomuto. Jednak, pokud se vám stane, že vám partner něco podobného říká, nepotlačujte pocity, které s tím máte spojené, ale rovnou reagujte. Klidně se rozplačte před ním. Dejte mu pocítit, co se ve vás děje. Protože když zachováte kamennou tvář a pak si to v noci tajně obrečíte, tak vy ztrácíte kontakt v tom vztahu. Váš partner potřebuje být v kontaktu s vašimi pocity. Potřebuje být v kontaktu s tím, co vyvolávají jeho slova a jeho činy. I když to může být v danou chvíli nepohodlné, bolavé, zraňující, protože se to dotýká naší zranitelnosti. Ale vy potřebujete mít vztah, ve kterém ta zranitelnost a blízkost je možná. Pokud budete schovávat svoje skutečné pocity, tak budete přicházet o ten vztah. Bude to jenom soužití.
A pokud se váš partner zalekne vašich pocitů, co jiného ale chcete dělat? Prostě vy potřebujete vnést do hry sama sebe s tím, co cítíte. Pokud vás jeho slova bolí, tak ať on může být součástí toho, co to s vámi dělá. A teď nemyslím, že byste ho začali obviňovat, ale že pokud vás něco bodne u srdce a vám se chce plakat, tak se zkrátka rozpláčete a jenom jste tam a řeknete, au, mě to bolí. Jo? A umožníte mu, aby byl součástí vaší živosti. A pokud on toho nedokáže být účasten, tak vás svým způsobem bude zraňovat víc a víc. To znamená, že buď se do toho otevře, najdete si společnou cestu a někdy zase je důležité, aby i ten muž slyšel, co to znamenají ženské pocity, jak k ním přistupovat. Mimochodem je to další velmi důležitá část našich retreatů pro páry, protože ani muži dneska už neví, jak s pocity ženy zacházet, protože mnoho žen vystupuje velmi rozumným způsobem a podobně jako pisatelka své skutečné pocity schovává. To znamená, že v komunikaci se objeví slova, rozum, ale to jádro, to, co je skutečně hluboké a živé, to zůstává někde stranou, což v intimních vztazích se nemůže dít, jinak o ten intimní vztah přicházíte. Tak to byl další důležitá věc, kterou jsem chtěla zmínit, nedávat své pocity stranou. A třeba i partnerovi vysvětlit, jako já jsem jenom smutná a chci, abys to cítil, nemusíš nic říkat, nemusíš mě utěšovat, ale tohle se ve mně děje a nebudu to zakrývat, protože takhle to je a tohle to se mnou dělá. Tak to je další věc. A pak bych se ještě chtěla vrátit k tomu, kdy partner říká, tyjo, už mě nějak nepřitahuješ, tvoje tělo mě nepřitahuje a pochopitelně obavy ženy s tím spojené, že to bude jenom horší, protože naše těla stárnou a co tedy bude za 5 let, za 10 let, za 20 let. Tady vnesu ještě jeden pohled. Protože když muž nezažívá tu určitou intenzitu v intimním životě, tak přirozeně má tendenci hledat, co by jej mohlo probudit, co by v něm mohlo vzbudit tu jiskru. A zaprvé muži jsou více vizuálně založení než my ženy a to vzrušení může přicházet skrz vizuální impuls a to je, proč mnoho mužů skrze ten vizuální impuls opravdu hledá. Navíc dneska díky internetu, díky pornografii, která je běžně dostupná, snadno dostupná, tak vzniká velmi silný impuls skrze vizuálno, který jakoby usnadňuje vzrušení. Ale je to jiný typ vzrušení, než ke kterému dochází v tom fyzickém spojení člověka s člověkem, těla s tělem. Je to vzrušení pro mozek a vlastně ta tělesná kontaktní část mu chybí. A jedna součást toho, proč mnoho mužů, ale i žen hledá silnější impulzy, silnější stimuly pro vzrušení, je právě to, že jsme se odnaučili vnímat skrze tělo a prožívat skrze tělo do určité míry. A ve chvíli, kdy se probudí prožitek v našem těle, tak vzniká jiný typ vzrušení, který se tomu mozkovému vůbec nevyrovná. Je to vzrušení, které je mnohem silnější a mnohem více vyživující. A tady je ta dobrá zpráva pro ženy, které se teď bojí o svůj vzhled, že sice ano, muži jsou vizuální a vždycky ocení krásu ženy a krásu ženského těla, ovšem, vy, když si jako ženy naučíte, jak ve svém těle kultivovat rozkoš, radost, vášeň, tak vaše tělo bude plné energie i zářivé, i až vám bude 60-70 let a prsa vám budou viset. Zkrátka, možná řada z vás, když se trošku zamyslíte, tak si řeknete, že jste někdy viděli ženu, která už byla starší,
a neměla totálně vyhlazenou pleť a tak dále, ale měla jiskru, měla šťávu a byla vzrušující. Bohužel těchto žen vídáme spíš méně, protože je to určité umění, které v naší společnosti není tak běžné, aby bylo kultivováno, ale zase není to nic, co by ženám nebylo dostupné. Je to záležitost sebeúcty, přístupu k životu, lásky k vlastnímu tělu. A když se jako ženy rozhodnete, že budete milovat svoje tělo, ctít ho a kultivovat radost, rozkoš, potěšení, které vaše tělo může prožívat, tak budete zajímavé i v těch 60-70 letech. Opravdu, i jako ty babičky, když půjdete po ulici, tak si každý všimne, že máte jiskru a že máte šťávu. Já znám několik takových žen a vím od mužů, které ty ženy znají, že tyto ženy jsou pro ně vzrušující. Přestože jsou věkově daleko nad tou hranicí těch jako objektivně krásných mladistvých žen, tak mají větší přitažlivost než ta krásná těla. A to je ta část, která v naší společnosti zůstává taková skrytá. Nicméně, když vy ve svém těle, ve svém životě a pak ve své intimitě a partnerském sdílení se naučíte tuto kvalitu cítit a prožívat, tak máte pramen, který vám nikdy nevyschne, jak ve vašem těle, ve vašem životě, tak ve vašem vztahu. A jak ženy, tak muži pak nachází něco, co je hluboce naplňující, vyživující a mnohonásobně to přesahuje to vzrušení, které vzniká ze stimulů na základě vzhledu, tak jak jsem četla v otázce. A to je ta dobrá zpráva pro všechny, pro ženy, pro muže, pro ty z vás, kdo žijete a chcete žít v dlouhodobém vztahu. Ta zpráva je, i když se vám to třeba někomu, kdo teď posloucháte, může zdát takové sci-fi, nedostižné a tak dále, ta dobrá zpráva je, že vy máte ve svém těle přístup k takové velmi hluboké úrovni prožívání radosti a rozkoše, která není vázaná na vzhled a vnější stimuly, která je jakoby přímo vrozená našemu tělu. A ženy, vy díky tomuto zdroji můžete mít časově neomezenou přitažlivost, která je mnohem silnější a zajímavější, než je ta jako nadefinovaná krása ženského těla mladého a nebo toho těla, které má jakoby ty správné míry, které jsou předepsané dnešní dobou a dnešní společností. A když je muž v kontaktu s tělem ženy, která má tuto jiskru, tuto šťávu v sobě, tuto energii, tak i ten muž je fascinován a přitahován. A pokud to, o čem mluvím, není vaší životní a vztahovou realitou v tuhle chvíli, tak vám právě tím, co říkám, chci otevřít dveře, chci vám otevřít novou perspektivu. A i když je to něco, co možná ještě teď ve svém životě neznáte, tak se vás chci dotknout skrze moje slova, abyste byli inspirováni, že něco takového existuje a že i vy to můžete začít poznávat skrze svoje tělo. Ty nástroje nebo cesty, jak se k tomu můžete přiblížit, jsou jednak skrze vědomé milování, o kterém jsem mluvila, kterému se můžete trošku přiblížit v knize se stejným názvem, kterému se můžete přiblížit ve výkladu a v praxi na svých pokojích, v soukromí, na našich retreatech pro páry. A dále jsou to metody vědomé práce s tělem a intimitou, které shrnujeme pod názvem Core Touch, což je v angličtině, protože ten anglický název krásně vystihuje podstatu, o kterou jde, a to je dotek až do jádra, kdy my v jádru probouzíme naši životní energii, kdy pracujeme s tím základem našeho života, naší bytosti, naší sexuality. A skrze tyto metody práce s tělem, což zahrnuje masáže a další léčivé modality práce s tělem a intimitou,
probouzíme svoje tělo do větší živosti a radosti. A k tomu se opět můžete přiblížit, ať už na základě seminářů, což je náš desetidenní výcvik Core Touch, který probíhá dvakrát do roka, jeden bude už za přibližně měsíc. Tak jsou to masáže, které můžete navštívit jako ženy, jako muži nebo jako páry v našem prožitkově vzdělávacím prostoru Arkája, kde se můžete dotknout toho, o čem mluvím, kde můžete ochutnat, že i vaše tělo může být živé a plné vášně, a to i v případě, kdy si myslíte, že tohle už není pro vás, nebo tohle nikdy nebylo pro vás a nikdy jste k tomu neměli přístup. Protože dokud máte živé tělo, tak máte kapacitu prožívat tu živost, radost a vášeň, o které mluvím. A pokud to ještě není vaše realita, nebo už není vaše realita, tak skrze vědomou práci s tělem to lze probudit, anebo znovu probudit a rozšířit. Pokud vás tohle video oslovuje, určitě ho sdílejte, aby se tahle zpráva mohla dotknout i dalších lidí a otevřít jim nové brány, nové perspektivy, protože vím, že čím šťastnější a spokojenější jsme ve svém těle, sami v sobě, tím šťastnější jsme lidé a tím šťastnější děláme i ten svět kolem sebe. Moc vás pozdravuju a těším se opět na viděnou. Bližší informace k tomu, o čem mluvím, najdete i na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se moc krásně.